Takže čus, dámy a pánové, já vás vítám u mého prvního videa na tomhle kanále a dneska si zahrajeme Shake and Fidget privát, jelikož lidi spíš natáčí normální shakea, takže já jsem chtěl být trošku originální a zahrajeme si Shake and Fidget privát. Link bude tam v popisu videa a nemusíme to okecávat a jdeme na to. Takže dáme přidat postavu, vidíte, že už tam přihlášený. Dáme pokračovat. Zadejte jméno třeba Tania 147, nebo takhle. Test, sakra. Jak vidíte, tady furt píše server není dostupný, kvůli tomu, že je tam moc lidí, jakoby je to, vidíte, nejhranější asi server. Takže mi to furt vyhazuje, ale myslím, že vás by to nemělo vyhazovat. Prostě když si vyberete správnou chvíli, tak vás to nebude vyhazovat vůbec. Ale já nevím, jak se budu jmenovat, když mi test nejde. Tak třeba tady, no vidíte? Protože ještě problém připomínání se to. Víte co, já si změním rovnou vybrat jiný svět, herní svět. A dáme Maďarsko, nechci Česko, Česká republika, OK. Dáme tam ja 147. Tak a teď už jsme tady, jak vidíte, můžeme si brát, jestli muž, žena, my chceme být kouzelník, elf, počkej. Obratnost a inteligenci musíme sbírat a kdybychom byli třeba tohle. Aha, tak to je dobrý. To jsem nevěděl. No, nic. Jdeme na to. Takže budeme kouzelník, elf a jedno, jak budeme vypadat. Třeba takhle. Dáme zaregistrovat se pomocí e-mailové, dáme jo, když tak vy tu vidíte, že vůbec jako to určitě moje e-mailovka není, tak to moje e-mailovka fakt není. Můžete tam naklikat, co chcete a ono vám to uzná. Takže dáme heslo. Dáme četli jsem a přijímám VLP. Jdeme na to a jak můžete vidět, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Tak já to za chvilku stop. No tak nic. Jak můžete vidět, tak máme 1,5 000 houbiček. Jeden zlaťák, ale to se za chvilku obrátí, protože vy možná už tohle znáte. A znáte to jenom z 1 milionu, myslím. Protože já nevím. Jako, nevím, proč se mi přidali těch 5000 houbiček. Jinak vy si myslíte, že třeba použijete všechno na zbrojírnu, můžete to použít úplně na všechno, protože máte jakoby jich nekonečno. Teda aspoň mně to tak přijde. Dáme 378, 1050 a 1316 a přijmout. Přeskočit. Jinak si můžete všimnout, že se trošku laguje. Ale to je asi mým serverem. To je asi mým internetem. Já si na chvilku slíme zvuk. Dáme si to na takhle. Dáme postavu. Tak máme 9. úroveň. Dáme na sebe knížku. Vlastně my máme goldy, ale málo. Jo. No to je jedno. Krásný ork, to má 1400, 1300, 5000, tak to bereme tohle. Jak vidíte, tak už nám stoupají i ty goldy. Nám stoupají docela rychle. Před chvilkou jsem měla asi 800, myslím.
veterán, to je 22 000. Jak můžete vidět, tak se vám tak je tady víc zkušeností a je to jakoby lepší, že máte víc levelů. Jo, a jestli se vám tahle série nebude líbit, tak mi do komentáře napište, jestli mám natáčet co vás prostě bude bavit víc. 95, ta hůlka, obratnost, no to jsem měl sbírat, tak já si seberu, pokud tady, jo. To asi možná i nejvíc zkušeností má, takže přijmout, kolik mám čas? 5:53. To je můj bratr. Vidíte, už nám se stouply životy. Teďkom to přichází to nejlepší. Jo. Sakra. To nejde. Už. Jak si můžete všimnout, tak tahle hůlka má něco okolo 1 obratnosti a 4,8 damage. A tohle 49,73 damage a má to obratnost 25. Takže já to stopnu a vytunujem si tady ty vytrvalosti, sílu, inteligenci a takový. Takže za chvilku čus. Tak jak se můžete všimnout, tak jsem si tam moc nevytunil, protože to je nějaký drahý. Už máme teprve 9000 životů a už musíme platit 83 coinů. Tak to je docela dost, ale tady je na tom serveru dobrý, že třeba si dáte level 20 a pak sbíráte jenom coiny. Třeba tady už má 708, 525 a 601. Tady ale, no to je jedno. 708 coinů budeme mít, takže pohoda. Přijmu, vidíte, server není dostupný. No nic. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, po případě odběr a uvidíme se u dalšího videa a čus.